Takže čus lidi, vítám vás už u čtvrtého partu na tuhle skvělou hru Squirt Muscle Ace. Takže můžeme asi začít, ne? A hello? Jo? Ne? Ale jo, začneme. Jak to má stát, dáme si zase mise. My jsme nedělali to sinkhole a teď musíme dělat tohle, tuhle tu misi. Jak jsme ten vrtulník zastřelili, to jsme dodělali, takže mise byla hotová úplně, tak teď v tom třetím díle nám to hezky vyšlo, že jsme nemuseli pokračovat. Jsme dodělali misi, takže teď jdeme na další misi. Tak máme za ním utíkat. Za koho hrajem? A jo, pořád James Bond. Já si myslel, že už tam někdo jiný. Má košilku. To jak to tam, to jsou parkouristi tohleto. Zdraví. Vlastně tady musíme zase utíkat, jak v druhé misi. Jak v druhé misi jsme utíkali za ním, tak za tím týpkem. Tak teď musíme utíkat za ním teď. Dobře jsi to vymyslel. Pravdu. On má akáčko, to chci. A nevím co teď lidi, co teď. Jo, tak tady tohle, jo. Zdravé. A on je tam. Zapomeň. Neboj, já se dožiju. A kam teď? Ano, dobře, já registrám za ní. Zmrdý den. Mluvám se zase za to televizi, já pořád nemůžu vědět, čím to je, bude to. Je to tu televizi, nebo je to tu kameru blbou? A my už máme jaká? Shodin. Zapomeň. Otevírej ty dveře. To je až první dům. Sakra, kurňa. To se moc nepovedlo. Sakra, proč to bliká? No to ale přechod nedělalo nic. Když dám dozadu tu kamerku, tak to nejde, když dopředu. Tam úplně dopředu, tak to je divné. Opravdu. Nevím, či to bude tu kameru, nebo opravdu nevím teď, co to je. A tak ty budeš skákat, jo? Parkouristé, nebo ty. Dobré akáčko, to chci. Vždycky rozbít tady tohle a otevřít to tak. Tak, checkpoint, otevřít dveře. Ano, já za ním utíkám, neboj se. Ty vole! Což, prdel, teď kam jít? Nevím, s kladýma mají, dál se rýma. Jo, tady tohle je rozbit. Jo, jednoduše. Mám si tam otevírat ty dveře. Jo, a teď co? Tady jsou dveře. Až normálně ani nevidím, kde jsou dveře, tak... Úplně slepý, nebo ne. A tady další. Vežořití. Vole, co to je? Až je tuhle tu misi se minule dal na první pokus. Co to je, ty neštěstí?
Tohle je dog. To se té psi tam ječí, mám otevřené okno. Co? Žádný stobin nebudete mě zastavovat. To jsem měl poslední náboj do toho. Aspoň ještě, že mám aspoň tady tohle. Vole, toho se a však co to je? Já jsem, víte co, já se na ně vyseru a půjdu prostě rovně, nebudu tady ty 3 hodiny zabíjat. Pravdu rychle se to natáčí, teda natáčím to rychle, ne že se to jako natáčí, nebo spíš načítá, nebo já spíš myslím, že rychle natáčím strašně. Za 2 dny udělat 4 party, nebo za kolik, nebo já nevím kolik už to točí, 2 dny, ano. Nic ne. Já jsem řekl, že se na ně vyseru a zase jsem se na ně nevyseral. Takhle to dopadne, když něco řeknu a neudělám to. A teď už opravdu, teď už je nechám být. Teď už mě nezastaví ani pravenec. Zase kýchnutí? Ne. Už to šlo pryč. Ty vole. A se mě zabije, ten týpek. No jasně. Však. Do, ale to si já teď. Jestli to teď nedám, tak. Tak už. To já nevím, co udělám. Já nevím, co mám udělat už. No, načti se už. Ale už je nechám být, už ani jedno nestřelím, i když mi bude zavazet. Prostě půjdu tam, kam mám jít, hotovo. A ani nevím, kam mám jít, pořádně. Jo, tady, takže vidíte, nemůžeme je zabít, musíme jít tam, kam máme jít. Teďka mám ale pořádně. Jsou ty dveře nenapadné. Možná, že to někdo viděl, já ne. Ale. Myslím si, že má akáčka, že je dobrý, co? A to je co? To byl konec mise, že to byla jednoduchá prase. No tak dáme koncil. Tak stěneme ještě další 2 lidi. Byla jednoduchá, takže tohle asi nebude moc dlouhá to. My jsme udělali to, tohle tuk. Sinkhole jsme dělali minule, teď tohle jsme dělali. Takže ještě máme 1, 2, 3, ještě 5 misí. Tak to si dají prděl. Ale jedna je úplně nejdelší, nevím která to je přesně, ale některá bývá úplně tamto si. Ale tam ta poslední mise jste mohli vidět, že ještě nesvítila, protože jsem nedodělal. Se začalo sekat CDčko, nevím proč, všechny mise jdou bez problémů, až na tu poslední, tam se to sekalo jako prase. Potom jsem se rozhodl, že kvůli tomu vyčistím laser. Ne, to není laserem, to je tím CDčkem. Až na to, že není ani troška poškrabané, ani troška není poškrábané. Což je divné, to je možná laser už má stáří. Že už mám ten PlayStation 7 let. Jo, 7. Za chvíli bude slavit 7 let, to je ten PlayStation, ale ještě pořád funguje, pravdu. Ale však to je pokračování, takže budeme ještě pořád za ním utíkat lidi. To je pokračování. Takže to už bude konec. No, tak ještě ho musíme chytit. To není konec. Ano, teď mi ještě hezky ukazuje, že musí být tady má. Děkuju ti. A to už je rychlovka tohleto. Ano, já utíkám co nejrychleji, to co můžu. Já si raději sednu takhle, abych líp viděl na tu televizi. What's up? Dobrý nápad. To je jako co, tam skočíš? Neskočíš, co nemáš odvahu. Máš odvahu. Get ready. Tak jo, jdem. Ježiši, já jsem mluvám. Já jsem to nezmáčkl, lidi, já jsem mluvám. To je ještě jedno, to musím zmáčknout.
Sakra. Co to je? Olovám se lidi zase. Nevím, co to pořád to má znamenat. Zase? To nechápu, že já se tam zmačkl ten trojuhelník, co by to tam ukazovalo. A přesně včas. No, konečně. Protože já jsem mi vypadly baterky, proto se to nemohl zmačkat tam na tom mostě. Jsem to nemohl zmačkat, že jsem napravoval baterky, spadly mi baterky z ovládače. Takže nemůžu potom regulovat hlas. Tak lidi, pokračujeme. Omlouvám se za ten střih teda. Se to musel stříhnout, že jsem někdo přišel, takže omlouvám se. Strašně moc, ale my pokračujeme. Bohužel to musím stříhnout, ale což, co mám teď dělat? No, on to číkají úplně pist, úplně jak děšiši. Honem. Utíká, jak kdyby žima ve mravenci, mravence, puce, nebo co to je. A zase za ním musíme zdrhat, tak zdráme. Ano, děkuju, že mi říkáš, kam mít. Je hodný. Dobře, jsi to tam hezky nahodil. Sakra, klekni si. Ano, děkuju, že jsi mi ukazuješ, kam mám jít. Sakra, přeskoč to. Co to tady napravujete té stůlí? Dělejte si něco. Ho. Prdnu. Jo, ukazuješ mi dobře, jsi hodný. A sakra, sakra, kam mám jít teď, kam teď? Dobře, on jde k tomu autu, že jo? Tak to je konec mise lidi, tak to bylo rychlovka, tak jo. Co jsme dělali? Shantytown, co jsme to dělali, jo, že nevím. Tohle ne, Ghost, The Town, Sinkhal, to jsme dělali minule. Tak to už máme jenom 4 mise. Lidi, tak to už možná bude dneska předposlední part. To bude možná předposlední part to leto. Ale to je ten konec úplně nejlepší, jsou mise na ten konci. Na ten začátku bude nic moc tohleto ještě, ale ten předposlední mise. Nebo tam ta, teď nevím jestli co je tohle za mise, to se ní. Jo, to je taky celkem dobrá. Poslouchneme si to. Tak jo, on nás tam vlastně nechce pustit, teda on nám tam nedovolí ten týpek, takže my musíme, ten týpek nám tam nedovolí, takže my jediný jak můžeme jít tak ze zadu, klasika. Co chcete jít dostat ze zadu, že jo, pane? Dobře. Že mě nesleduje. Aha, neví, že mám jít, neví. Ale tady musíme hackovat, protože tady to zamkle. On si myslí, že to nedokážeme, ale my jsme experti, ale ne, jak vidím, tak nejsme. No, jednou jsem dal, ale už máme jenom 10 sekund na to, 7, nestihnu. No jasně, 1 sekunda, konec. Hack filet. Tak ještě jednou, pokud to tohle nezvládnu, ale to nechci tady to video zase stříhat, nechci být zase bylo nastříhané, jak to nám hack filet zase, a teď ještě jednou. Nesplet. Jo, poprvý pokus. Jo, dobré. Sakra, že já jsem to zmáčkl. No, já jsem to zmáčkl.
Do jasně. Škoda, že tady se nedá boxovat. No jasně, že já jsem to klikl dobře. To jsou to čvrci. No jasně, zase. No a teď ještě minutu. Jo. Konečně lidi, se to zmáčklo. Zase jsme ho museli zabít. Zase, jak vždy si sebrat jeho sluchátko. Oj, děkuji. To vlastně je jejich sluchátko, oni ho používají, takže oni neví. To vlastně oni nám tak říkají plány jejich. Tak, takže víme, co udělat. Všechno. A nehej, co s ním. Tak zase jdeme hackovat lidi. Sakra, na mě se to kliká. Jo, a ještě jeden hack. Sakra, to jsem nedokázal. Kruci, to ještě jednou. Tak ještě jednou hackujeme. No, jasně, to jsem se neklik, to jsem netrefil. No jasně, že to nestihnu. No, když hackuju, tak mi nemůžu zastřelit. To je divné. No, ještě mám 5 sekund, takže to bychom mohli stínout tak. Ale ještě zastřelit předtím. Oh, the area. Nevím, co tady dělám. Taky bych rád viděl, co tady děláte vy. A, jde dole. Co myslíš, že jsi takový borec, že máš takovou pistolku, nebo co? Vezmeme náboje, protože náboje jsou důležité, hodně důležité třeba. Wow! Oh, to je fresh. Můžeme mít starýma, ale když můžeme mít starýma, tak proč ne, když jsme si otevřeli dveře, možná je to nějaká zkratka. Že jo? Si píšte, že je to zkratka. Dobře, dveři tam. Sakra, jak to, že já se ho trefil 100krát a on pořád přežívá. A, po něm. No, asi. Tak, přesuneme se na druhou stranu. Kolik? 18 minut, jo? Už je zase tady moc, ale zase nemluvím vůbec nic o ničem. Co bych měl mluvit? Nemůžu tady jen tady počekávat. Tady můžu, tady mi buchám auto. A udělal to on, když tak. Je to, že to auto nemůže nic s ním udělat. Já mám na to buchlo. Však já to auto můžu přece nastartovat, ne? Ale jo, to až když tady nikdo nebude. To si asi zapomněl. Se vrát životu. Blbě. Tak, zase hackujem lidi. Tak se tady všechno povypínáme. Tu kameru blbou. Tak, ještě jeden hack. No, vidíte. Kamera vyplá. Tak vezmu key jako klíč. Teď můžu to auto nastartovat, ale nevím, jestli to teď už jde. Jo, jde to. Ha. Jako mohli bychom jít přes trubky, ale když chceme zkratku, tak. Ale on tam má vlastně snajperku, ale já tu snajperku chci, takže já jdu starýma, protože on tam bude mít snajperku. Já mě se vidí, že tam bude mít snajperku, tedy ten snajper, blbý. A on mě ani neviděl. Nebo jo?
Ej. Sakra, ale jdu to tady, jo, tam jsou ty stříle. Tam oni se tady s tama. Ale ty to budu vlastně přeskočit. Tady hodně způsobů, jak se dostat dál, není rov jeden. Ano, se vlastně po schody schovává, si myslí, že ho to netrefí. Další dole. A ty myslíš, že je borec, co? Ale to teda není. Musím si to, no jo, to je ono. To je ono, to je ono, utíkají. Já budu to rozdíjet. Teďka schody. Aha, tady zase musím do toho buchnout. A takže to se přelézt, on to přeleze, takže chvilku, než bude na čítání. Tak, pokračujem. Tak, a jdem na to. Sakra! Ale neslyšeli mě, takže to je pohoda. Já jsem ho hned zabil, takže pohodička. Ale dál. Tak je po něm. Pane bože, něco o něčem mluvím, protože já nevím ani o čem mluvit, takže proto nemluvím. Sakra. O, tak to jsou jediné dveře tady fungu. A já jsem mohl do toho trefit, kůňa. To tady naschvál něco se ptali. Takže tady nemůžeme mít granáty, než bych hodil granáta, je to vyřešeno. Vyřešeno granátem, hotovo. Mrtvý. Mrtvý. Jak to, že nejsi mrtvý? Headshot. To byl headshot. Headshot je znamení, že potom je. A kde je ještě ten třetí debil? Tady jsi. Tak já si to vyjdu blíž. Tak začal dvě ránky. A si ještě odhazuju pistolku. Tady mám dobrou sniperku, ale sniperku nebudem teď dělat. Sniperku. Se bude hodit na něco jiného, kolik natáčí 24 minut. To je sranda, ne? 24 minut. Ne, to je sranda. Nemůžu natáčet 24 minut. Nesmysl. Aha. Tak auto a jdem dál tam, kam máme jít, aspoň že vím, kam mám jít. A vlastně já tady nemám utíkat, protože tady jsou ty lety, to byl špatný napad tady utíkat zrovna. Aha, protože tady je tady tohle, takže tady to můžeme přeskočit, nebo něco tady udělat můžeme. Takže je co? Takže tady to můžeme přeskočit, ne? Ano. Půj na tu stranu, a nebo ne, spíš na tu. Já
Nemůžu vyšplhat po takové týčce, můžete vidět. Takže, a vy si od všech vezmeme návoje. Tak, se všechno hodí. Jdem důle. Už asi tady neměl tak tolik utíkat teď. To byl dobrý nápad, opravdu. Opravdu tak vyskočí tam. Double for the kill, no počkej, jak se řekne, 3-1. No to je jedno, nepotřebuji vědět. Ale dobrý to byl, ale bylo to dobré. Myslíš, že tam bude šázet granáty? Ono to vybuchne. Ha! Ono to bylo odkopnout. To jsem měl na toho týpka, co tady byl předtím udělat. To byla jiné kafe. Kdyby si mohl koupit limonádu Orbit. Všechno si tady dali orbitky. Orbit, abych měl čisté zuby. Tady je to zamčeno, všechno je zamčeno, tak kam? To neby mělo být, ale ne, musíme se vrátit zase zpátky. Tak na co jsem přišel? Když se bez tak máme vrátit jeden lumpe malej. A se tady zbraně nebyly. A jo, takže to je dobře. Aha, tady máme tu dobrou pistolku. Sakra, ale tamhle se máme životy. Jo, dobře. Se nám daří, když máme málo životy. A ta pistolka je dobrá, nevím, škoda jak se jmenuje. Já nevím už, jak se jmenuje. Ale 27 minut. Tak... Kruci, však jsem ne... Však mě nemohl vidět. Hej! Tak se to u nás dělá. Ano, jsou připraven. Tak, ty tam jsem. Wow, tady bych raději nebyl tak. A on mě už viděl. Aha. To jsi si sniperku. Ha. To nejlepší mít sniperku, to je nejlepší. Ale sniperka tady je na nic, takže já si vezmu raději tuhle tu tuto AKčko. Nebo já tomu říkám AKčko, ale to přesně AKčko není. Ale je dobré celkem. Střílí dobré, takže je to káč. Sakra, kam teď? Kam teď? Aspoň musíme tuhle tu misi zvládnout do těch 35. No tak dám 35 maximum. Nebo mám dobře, jdu dobře? Jo, jdu dobře. Dobré. Co to je? Sekat. Omlouvám se za seknutí, jako je menší, nevím proč to zase dělá. Over here. Já jsem tam vás tuhle tu pistolku, sakra, nemůžu. Tady byl ten... Hop! A tady je. Tady nevíš, že si nám vyní nabít. Nabíjíš si 3 hodiny. A... Dobré den. A co jako tady? Jo, tady vzít něco.
Škoda, že to nejde vidět na té obrazovce, by se tam ten, to mod, no, teď už. Je tam takový velký šum, no. O, má peníze, balík peněz. Tak to je musel zastavit, ale nedívej se na televizi a jdem. Ale jo, já si srandu. Aha, už. Aha. Aha, vidíš, vidíte, už to ví, že jsme tady a ty už po nás budou točit. On to řekl, ten jeden z tu pistolu, ten černý, tom černém. Ale, na to až kašlu, já to udělám takhle, klasika. Paděte, co na vás ještě mám dělat, abyste zemřeli už konečně. Já už si balit tam, kam mám jít. A kam mám jít? Tady má. Jo, tady vlastně otevřeli dveře. Tu, věc to udělal kotrmelec. Tohle byl jako plán udělat kotrmelec. Lidi, já to asi hned, jak to dotočím teď, tak to dám, ne, až to musím ještě stříhnout tamto, jak jsem měl tu návštěvu. Ono to vlastně, já se to nechal puštěnu tu kameru, to já to jenom stříhnu, protože ono to bylo slyšet, všechno, co jste jí dělo. Takže já to nechcem, že jo, my to musíme dát pryč. Jste neslyšeli. Jo, lidi, tady musím toho a jeho tady musím zabít. A lidi, a to bylo těžké prase minule, to jsem minule dělal 3 hodiny. Ale musí to dokázat za tých 2. Já se to vždycky lamil. A on máhle hodně život, já jsem jenom střel, jak se dalo a nic. Sakra, už ví, že jsou tady. Dobře, ano, já vím Bond. Já jsem James Bond. Já bych měl mínat spíš pistolku, protože to AKáčko hlavně potřebuju na něho. AKáčko budu na něho potřebovat. Takže ber. Ale nebo chce. A tady musím udělat tady tohle, pokud to víte, ale určitě nevíte, teda, protože určitě to ještě nikdo nehrál, možná, že to nikdo, ale viděl jsem, že to nikdo natáčel v angličtině, ale české let's play na to nikdo neudělal, já dělám let's play, já nedělám gameplay, protože let's play, protože hraju to od začátku do konce, a když se to hraje od začátku do konce, tak to musí být let's play, a ne gameplay, gameplay je to, že to hrajeme jenom tak, je pro radost. Jen tak, na nic. Teď tohle musím udělat, střelil to a ještě tam do toho. To jsem úplně zapomněl. A to tady nespadne. Proč? Proč to nespadlo rychleji? On má tam to oblíbené moje AKáčko. Sakra, už za mnou utíkají ty tváře. Proč? Co tady? Ne. Kolik máme? 34, tak to za minutu určitě lidi nedám. Tak jo, tak to zvětšíme na 40. Jo lidi, já to hodím na 40 a toho. Víc ne, ale. To jsme teprve tady. To jsme teprve tady. Chili, dobře. Jdu za tebou, si děkuji dám. Sakra, proč zavřeli tu bránu? A na schvat udělej. Jo, tak první musí tady tohle udělat. Dobře, to uděláme. A proč používám? Musím tady používat tady tohle.
Dobře. Víš, jak to říci. Já už ani nemám náboje, ale do toho tak mám. Ne? Tak. A už konečně mi otevřeli tu bránu, moje oblíbenou. A lidi, tady máme naše oblíbené na zbraně, to nám dá hodně zbraně. Co to je? The fuck? Ale však... To se stalo lidí chyba, to je lidí chyba. Ano, to byla zase nějaká chyba, to byla chyba textury, nebo něco takového, chyba textury, nebo něco takového, prostě, protože to ne, i to nemělo takhle udělat, se. A vidíte, tady je ten boss, který je hodně těžký, a zabít se jen tak nechce dát. Tady nejde tak zabít. Vidíte, je to prostě... Nedá se to prostě, já jsem ho minulé se zabíjel za dva dny, jsem to hrál jeden den, dvě hodiny, než by to trvalo. Nevím, jestli budu mít štěstí, když natáčím, tak většinou bývá štěstí, takže štěstí mi popřeje, doufám, a že ho zabiju za ty tři minuty zabít takového bossa, jo. A to je vlastně poslední boss, co je vlastně, takový žádný boss ještě už nebude. Možná poslední misi, já nevím, já jsem tu poslední misi nehrál, ale nedohrál jsem ho. Nehrál jsem vůbec to poslední misi, ne, že jsem mu nedohrál. O, pojď sem. Tak stydíš. Za to stydíš se. Stydíš se ukázat. Co? Nemáš trenky nebo co, když se tak stydíš? Nestyd se, já ti nic neudělám. Já jsem hodný, pán, já jsem hodný. Jsem moc hodný. Sebe. Aha. On má tu silnou zbraně prase lidi, on má to akáču, to je synek prdel. Ale doplň se životy, honem. Aspoň můžu jen tak střílet random play. Ještě, že mám aspoň hodně životů. Do prdele, to řeknu, do pr... Tak 40... Ale 45 sekrát, tak to už nevím, jestli se tohle... Protože já jsem jenom natáčel 50 minutovku a na to YouTube se to vůbec nechtělo dát. 50 minutovku, jako 50 minut video. Znáte to, ne? 50 minut video. Jako 50 minut, no. Jako myslím, jako minuty. Jako hodin, jako čas, no. No, jako čas, no. Dobře, nemůžu pořád říkat čas. Zde si vezmu náboj, protože to se hodí vždycky do každé ruky. Nábojů není nikdy dost. To je vždycky jen utíkat. Utíkat a tak dlouho zavíjet úplně. Go. Utíkej. To je vždycky jen to tak přeletět a nikoho zabít, se vrací náboje. Teď někoho zabít, ale kolik natáčím? Už 40, oh shit. Nevím, jestli se to opravdu dá. Ale vlastně tam musím ještě střihnout tamto, takže možná to opravdu bude. No ale to, do té doby ještě nestihnu, ale zabít tady tohoto týpka. Protože vlastně ho zabiju a už je konec vlastně. Všeho. A už mám jenom pistolku, kurňa. Nevadí, tak to zabijem pistolku.
Kill him. Ty chceš, abych tě zabil, tak proč ne, že jo? Tak ale proč se nenecháš, když chceš? Wow, lidi, hlavně za ním utíkat. Ty za ním neste. A teď už ho doděláme, lidi. Jestli to nezvládnu, tak opravdu já jsem naštvaný. Sakra. To jsem zvládl. Lidi, konečně se to dokázal, nikdy v životě se to dokázal za pár minut. Voda cup, dobře. Já si to řekl, že chci jít tam, no. Konec by se lidi, akorát tam to vyšlo. Tak jo lidi, takže pokud se tohle video líbilo, dejte like a odběr opravdu a všechno dejte, jo. A tak dále, a když dáte, tak možná. Co? Já nevím už, co. Máme už jenom tady 4 mise, to jsme dělali. Počkej, 4, ano, to jsme dělali. Počkej, ne. Sinkhole, to jsme dělali. Možná máme jenom 3 mise, což až, takže tuhle a takže to je už je předposlední, jak bych. Ne, není to předposlední, až to další bude předposlední, tak jo, takže pokud se vám líbilo, dejte like, odběr a všechno, co znáte k tomu, sdílejte a tak dále, a nevím co ještě. A tak dále. A vy si mějte zatím čau.